Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games u další crowdfundingové středy. O, jak jste asi postřehli, tak po roce nám blíží, ale ještě jsme nikam nejeli, to znamená, že dnes se ještě můžeme podívat na přehled crowdfundingových novinek. A z to, co se mi podařilo zahrát, o, tak jsem přečetl pravidla a vyskoušel čardenici. Bylo to docela zajímavé, aleč... Určitě jsem zatím nepronikl do té strategie, protože pokaždé jsem prohrál po dvou těch splněných misí, což je jednoduše málo. Víc jsem toho tedy bohužel nezahrál, ale ještě připomenu, že vlastně ve čtvrtek jsme měli velký narozeninový stream, který myslím, že se vydařil. Ještě jednou díky vám všem, kteří jste se účastnili. Připomínám, že se mi ještě pořád neozvalo několik výherců, takže pokud jste něco získali, ještě jste mi nedali vědět, tak to prosím tak učinte, protože pak možná už nebudu stíhat to tolik řešit. Dneska na úvod máme i jednu menší novinku, takže to nebude jenom o kampaních. No a to si myslím, že tak nějak vše. Samozřejmě jako obvykle díky vám všem, kteří se koukáte, lajkujete, nebo mě podporujete ať už skrze Patreon a nebo zde YouTube členství. Takže jdeme na to. Minulý týden mě skrze mail oslovil Martin Koláček ohledně svého projektu Dějepisné deskovky. A protože deskové hry s potenciálem vzdělávat já rád, tak se na to pojďme podívat. Vize tohoto projektu je v skutku ambiciozní, a tedy vydat celkem dvacítku her, které mají být krom zábavy také doplňkem ke studiu dějepisu. Hráči by si skrze ně měli vytvořit přehled o historických událostech a postavách, což by především dětem mělo pomoci ve škole. V rámci mechanik to mají být spíše lehčí karetní tituly, leč některé cílí výše, jako například pravěk od trilobita k člověku, na kterou teď probíhá kampaně na serveru Donio. Cena se zdá být přijatelná a z toho, co jsem koukal, to i herně nevypadá vůbec špatně. Jediné co, tak za mě pokulhává prezentace. Ještě dodám, že autor má již na svém kontě jednu karetku, s názvem Heterici souboj o Evropu a též několik elektronických knih, včetně gamebooků. Dnes toho v rámci této sekce není tolik. Na druhou stranu, jednou z končících kampaní je Europa Universalis, která je v rámci dočeštiny lokalizovaných her dosti významná a možná až zásadní. Ada's Dream, zmiňoval jsem 12.6. Jak vidíte, opět se potvrdilo, že komplexnější eura si dokáží získat dostatek podporovatelů. A samozřejmě, skoro nikdo nechce základní retail verzi, protože na Kickstarter či GameFound se chodí pro deluxe přeprodukované tituly za tisíce korun. Skytear Horde Campaigns Zmiňoval jsem 19.6. Zde je zajímavé se podívat na rozložení podporovatelů, Nadpoloviční většina jsou totiž vracející se podporovatelé. Co to vypovídá? No, že byli s předchozími díly této série spokojeni a že chtějí více. A tedy to asi nebude úplně marný titul. The Pirate Republic Africa Gambit Nezmiňoval jsem, respektive jen v rámci chystaných. Jedná se o obří sandboxový pirátský deckbuilding, který v první edici vyšel v roce 2017. Je pravda, že pro milovníky tohoto tématu se jedná o docela lákavou hru. Osobně se ale peru s layoutem komponent, které jsou vzhledem k velikosti hry docela indí a mohli je v rámci této druhé edice změnit, leč nezměnili. Tracking the World Second Edition zmiňoval jsem 12.6. Tady se z hlediska grafiky měnilo a též z hlediska hratelnosti. Obojí pozvedlo hru k lepšímu, a jak jsem říkal, jsem zvědav, jestli se po výpravách do minulosti, které nám letos přinesl Blackfire, dočkáme v budoucnu i tohoto. Europa Universalis zmiňoval se 19.6. Pokud jste to nepostřehli, tak tento projekt můžete podpořit v češtině díky vydavatelství Fox in the Box. A tou hlavní stěžení informací je, že díky relativně velkému zájmu je možné vzít nejen deluxe edici, Playmat a scénářovou knížku číslo 3, ale také nové rozšíření a tedy i Newcomer All-In Pledge, pokud byste se tedy do toho chtěli opřít naplno. Rise of the Westlands zmiňoval jsem 12.6. a tou dobou to vypadalo, že snad ani nedojde k zafinancování. To se naštěstí povedlo, i když počet podporovatelů nepřekročil ono magické číslo 500. Jako zásadní se jeví zablokování deluxe komponent pod finanční stretch goals. Podporovatelé jednoduše nechtějí čekat nebo být v nejistotě, že podpoří hru a nedostanou vše ve stejné stylizaci, tedy některé komponenty kartonové, některé dřevěné a některé s potiskem. Pár výjimečných kampaní tu tento týden rozhodně je. Soudě tedy dle počtu podporovatelů. Přiznávám, že na zapracování kampaní jsem neměl úplně klid a čas, leč dal jsem do toho veškeré dostupné kapacity, tak snad mi případnou neúplnost odpustíte. Kemet, Rise of the Guts Rozšíření pro strategickou kompetitivní hru o božské nadvládě nad Egyptem O češtině zatím ani zmínka a přitom aktuální kampaň přidává to, po čem hráči dlouho prahnuli – tedy asymetrii božstev, solo mode, další obsah zvyšující znovuhratelnost a úložné řešení ve formě Big Boxu. Na druhou stranu text na komponentech prakticky není, takže by se to dalo i v angličtině. Sám jsem kemet nikdy nehrál, takže nevím, jaké to vlastně je. Faktem ale zůstává, že při v češtině je hra vyprodaná. Returning God Pledge tedy obsah pro majitele základu bez deluxe věcí okolo, leč s Big Boxem, vychází na 2700 korun. A k základu se dostanete pravděpodobně jen skrze New Gut Pledge, což je all-in za skoro 8000. Jsem zvědav, jestli se v Edons objeví základní krabice samostatně, protože aktuálně, tedy v úterý večer, tam není. Terrorscape, Patrifit and Mitty Další obsah pro poměrně populární hororovou hru s impozantní Table Presence. V základu se jedná o titul ze žánru jeden proti všem, v tomto případě zabiják proti obětem. Každý záporák má vlastní herní styl a stejně tak jednotlivé potenciální oběti mají unikátní dovednosti, aby byla zvýšena znovuhratelnost. Herní plán je rozdělen impozantním kartonovým domem, tvořícím zástěnu se zabudovanou Dice Tower. A řízené je to především kartami akcí a předmětů. Ve výsledku to vypadá docela fajn. S cenou začínáme na třech tisících korunách. Gameplay Bundle se čtyřmi rozšířeními je za 7400 a sběratelská edice ve které je i Big Box a akrylové žetony, vychází na 10 000. Pobavilo mě, že v rámci tohoto nejvyššího pledže můžete ušetřit celých 8 dolarů. Jakoby na tom při takovéto částce záleželo. Deep Regrets Je hra o rybaření s příměsí k túlu Mitosu. Tím hlavním je zpráva a management zdrojů, přičím se snažíte v průběhu hry získat úlovky v co nejvyšší hodnotě. V rámci jedné fáze lovíte ryby, což vás stojí kostky energie. Tady je i push lak, protože se rozhodujete, z jaké hloubky budete lovit a jestli vám to stačí a vrátíte se do přístavu. Kde úlovek prodáte, nakoupíte návnadu a vybavení a získáte trofeje k Tulu do toho vstupuje skrze mysteriózní úlovky a šílenství. Vytáhnout změť očí či nádorovitou rybu rozhodně nezlepší vaši náladu. A jak se bude prohlubovat vaše lítost, tak budete mít sice přístup k některým lepším akcím, ale riskujete, že opustíte loď i s úlovkem. Docela zajímavě vypadá Solomot a základní pořizovací cena je 1700 korun. Ještě zmíním, že celá hra je z hlediska komponent navržena v souladu s myšlenkou Zero Plastic. Zoo Tycoon do board game New Shores Já vlastně nevím, co tady říct. Pokud máte rádi mý plíky, tak tohle je asi must have. Akorát, je v deluxe verzi, kde jsou s potiskem. Deskohrní podoba tohoto počítačového simulátoru zoo pokud se to tak dá nazvat, klame vzhledem a herně je to spíše pro pokročilé hráče. Je zde spousta managementu a věcí, které je potřeba brát v potaz a sledovat. Nový obsah přidává 24 nových druhů, především z tundry, suchého tropického lesa a z okruhu vodních živočichů. Zároveň se zde objevuje mechanika nových přírůstků z vajec, kdy si hráči volí pohlaví a potřebují inkubátory. Dále jsou zde vivária a nová dvouvrstvá deska pro výměnu zvířat. Deluxe expanze vychází na 3100 korun a stejně tak samotný deluxe základ. Obojí v All-in Pledge je pak za 5500 tisíce. Brink To, že od Ivy Studios bude hra vypadat luxusně, snad nikdo nepochyboval. Obzvláště, když se zde vychází z univerza Moonrakers. V základu se jedná o worker placement, průzkum mapy, obchod mezi hráči a skryté volby. Každý hráč má trojici lodí, tedy pracovníků, které v rámci kola postupně umístí na mapu. Vtip je v tom, že tyto lodi jsou různě velké, což udává váš vliv na mapě a také z jakých dílků budete moci využít akci či získat zdroje. Zároveň se tyto lodi dají vylepšit, a tím si zvýšíte buď příjem a nebo právě zmiňovaný vliv, protože o tom to vlastně celé je. V průběhu kola získáváte zdroje, které pak použijete pro hlasování, které vám může získat prestiž, která je vítěznými body. Navíc jsou tu akční karty a karty ambasadorů, které s tím vším dokáží zamávat. Koukal jsem na Let's Play a zdá se, že to bude fungovat velmi dobře nižší počet hráčů, tedy dva, je řešen automou, která sestává z balíčku karet požadavků nákupu a váčku na zdroje, protože hra je celá dosti interakční skrze vyjednávání a obchod se zdroji. Základní deluxe vychází na 4100 korun a super deluxe, která je celá blištivá a s nabarvenými miniaturami je za 5600. Emerald Skulls. A sekci nově spuštěných zakončíme malou, kostkovou, goblinní řežbou, ve které je to sice hodně o štěstí, ale také trochu o strategii. Stále jsme v univerzu světa Ulos, ze kterého máme nejčerstvěji v češtině od Rex Her oznámeny Stone Spire Architects, na což se docela těším. Ale zpět k Emerald Skulls. Jak jsem říkal, je to o kostkách, které si na začátku tahu koupíte. Ostatní si vsadí na váš hod, a vy pak už jen hodíte a umístíte kostky na příslušná pole. Nebo kostky přehodíte a umístíte je až pak. Ony z sásky jsou představovány různými podmínkami, které jsou skrze jednotlivé herní partie proměné, takže znovuhratelnost zde je. Pledžuje více, než je zdrávo, ale úplný základ vychází na devět stovek a dalších 150 korun si připlatíte, pokud chcete hrát až v osmi lidech. O prázdninách kraufaných deskový her obvykle krapec pomalý. Leč v příštím týdnu se toho ještě nedočkáme. Respektive méně toho možná bude, ale čekají nás velké tituly. A co jsem tak koukal, tak ani v tom týdnu dalším se to moc nespomalí. Pauza by tedy snad mohla přijít až v srpnu. Ale to je příliš vzdálená budoucnost, než aby se na tomto poli dalo něco tvrdit s jistotou. 20 Strong Tanglewoods Další trojice balíčků pro kostkovo-karetní systém 20 Strong od Chip Theory Games, které se ale díky než již zmiňovanému Fox Indo Box dočkáme v češtině. Tematicky zde máme karkulku, na kterou najdete na oficiálním kanále vydavatele Video. Dále pak sněhurku a zlatušku. Každý balíček představí unikátní mechaniku, jako tomu bylo v rámci trojice předchozí. Pokud by vás to zajímalo podrobněji, najdete u mě na kanále Let's Play. Podstatnou informací také je, že tuto sérii bude vyrábět jiná manufaktura, a tak by kostky, které budou stylizované do pohádkového univerza, měly být kvalitnější. Zároveň bude možné pořídit deuxekové kostky. A několik typů úložného řešení. Cena nového setu se bude podle mě pohybovat něco málo přes 2000 korun, ale stojí to za to. Sirens the Deep Sea. Tohle mě zprvu velmi zajímalo, ale čím více informací bylo zveřejněno, tím více můj zájem opadl. Jedná se o poměrně komplexní hru, která vás přenese do podmorského království, kde budete řešit zdroje, budovy, rozvoj i souboje. Takové 3X bych řekl, protože chybí průzkum. Hrát se dají různé scénáře a je tu i volný mod, ve kterém si můžete vytvořit vlastní dobrodružství. Dělat se toho zde dá opravdu hodně, od získávání surovin přes jejich vylepšování až po stavbu budov. Zároveň se dá ale i obchodovat a vyrábět vybavení váš národ či hrdinu vylepšujete pomocí stromu dovedností a v některých scénářích se vydáte i na lov legendárních monster, které vám poskytnou materiál na legendární předměty. K tomu přidejme ještě 3D kartonové elementy terénu a kostkové souboje ovlivněné dovednostmi. Jak jsem říkal, je toho opravdu dost. DC Super Heroes United kampaň s potenciálem vysoké vybrané částky, protože Simon, protože systém United a protože DC. V rámci Marvel United vyšly postupně čtyři korboxy a sedm expanzí, plus ještě něco exkluzivního v rámci kampaní. Uvidíme, jak dlouho budou ždímat univerzum DC, ale pokud se teď ukáže, že zájem je, určitě to zkusí minimálně ještě znovu. Pokud tento herní systém neznáte, tak se v podstatě jedná o pravidlově jednoduchý kooperativní Boss Butler, který je specifický Chibi Style grafikou hrdinů a tím, že využíváte vždy svoji kartu a kartu spoluhráče, kterou zahrál před vámi. Po několika tazích se vždy aktivuje Boss, kdy každý má svoji unikátní mechaniku a poskoky. Pro jeho zničení musíte často splnit dva ze tří cílů a zároveň zpravovat přelidnění jednotlivých lokací a hrozby, které se zde nacházejí. Historika Arcanum Cults of London Další titul z GameFound Feast Strategická hra, využívající především deckbuilding a area control, která vás zanese do temného viktoriánského Londýna, kde se hráči budou snažit ovládnout místní magické společenství. Celé je to postavené na zavedeném univerzu. Mělo by to být pravidlově spíše náročnější a mozek vařící a hratelné skrze několik módů od sola, potažmo kooperačky, přes týmovou kampaňovou hru až po jeden proti všem. Co na závěr dodat? Příští středu už bude s největší jistotou Ana na světě, ale přesto udělám co půjde, aby další díl crowdfundingové středy vyšel. Do té doby se mějte pokud možno co nejlépe. Nepodléhejte lenosti a nezapomínejte lajkovat a psát do komentářů. Tak ahoj.